K ochutnávce ryb vybízí jedna z prvních prázdninových akcí v Kosticích. Místní rybáři zvou do svého areálu všechny, kteří se chtějí příjemně pobavit. Každoročně lákají návštěvníky na smažené nebo uzené ryby. A pro ty, co ryby nejí, připravují uzené klobásy. Takzvaný rybářský výlet byl letos už po 14. Je to návaznost od roku 2001, kdy se rozdělili tady rybářské spolky Lanžot, Frdonice, Kostice, Týnec a vlastně pokračování v tom dále. Je to série akcí, které rybáři pořádají, co je rybářské závody, dětské, denní, noční, rybářů v den na kopánce, pálení čarodejnic. Na programu je vlastně tady diskotéka, zhruba tak do 8 do večera bývá dětská, děcky tady mají tu diskotéku, no a potom následuje zábava pro dospělé. Na tuto akci nakládají rybáři každoročně metrák makrel. Všechno se prodá. Všechno se prodá. Kolikrát by se prodalo i víc, no. Jak kdy podle časí. Hlavním šéfkuchařem je 71letý pan Milan Tréšek. Ten po celou dobu všebedlivě sleduje a hlídá. Svůj tajný recept ale pečlivě chrání a nikomu neprozradí. Místní jsou už na jeho speciální koření zvyklí a poznají, když ryby nakládá někdo jiný. Proto také chtějí, aby makrely připravoval právě pan Tréšek.